lidi, já vás vítám u dalšího videa. Prosím, mu nedal. No právě. No, Pims mu rozdává pití. V České republice. Jo, sama, protože tam je brána. Mamino, tam je brána, tam a nemůže mít do hospody. Může, ale tam ať ne. Hej, mi zase ujde milion kiláků. Protože půjdem na kejbaly. Já jsem tady společně s Hrosťou, já jsem to nemohl uvést, protože... Mamina, my jsme teď na Červené hoře, že jo, Rosťo? Půjdeme z ní. Ano. A jsou tady bezdomovci, kteří v České republice žijou líp než v Praze. No spíš v Praze ještě mají jedno ubytování. Píči, ty tam hraješ? Zase lekružně. Tady se můžeme z vrchu kouknout, jaký tam oni mají barák. Ze zhora, nevím, jestli to někde tady ještě bude. Už vím, proč tam mají ty pedláhle v té Červené hoře. Tak proč si to pak vezmou bezdomovci a udělají si byt? Tady ještě ne. Lidi, jsme u Kauflandu. No, a půjdeme na kejbaly. Brno. No píči, kde jsou? Tam jsou vzadu. Já to přes ty praskliny nevidím. Já nevím, jestli chcete vidět. Jo, jde to. Tamhle dole je barák. A oni tam žijou. Lepší než v Praze. Žijou na Červené hoře v Brně. Už vím, proč se tam ta učitelka obrátila a šli jsme zpátky. Jo. U nás jsou ale lepší bezdomovci. Já se mami nemusím na něco zeptat. Jdeme dále, byl stříže kvůli něčemu, které jsem zmiňoval ve videu kvůli foťáku. Koupíme to od Alu. Píčem, natáčím špatně. Mou rukou musím natáčet to, co dostanu. Takže... Musím natáčet... Co je? Hád. Píčem, dáme hád. Mamino, hád! Tady je had. Had? Jo. Slepíš. Já už to mám natočený dávno. Nevídá. Ale není to hovno. Ty jsi debil. Nech toho, bude to nejbe. Díky, on se hejbal, než jste přišli. Hej, nesundává si ho náhodou kůžu tady. No to se určitě nesundává. A šta se za... Točí to. Jo, točí to. Mamina? Mamina? Je to jedovatý. Já už jsem takový zlepiš a měl okolo. Hele, tady má hlavičku. Je chvalí, co? Chvalí, jo, chvalí. A zdar. Jdeme dál. Takový si dělá, vypadá chvalí. To už má od zdola. To už má ale od Červené hory. A jako dostaneš to nějakou jenom...
něco, jestli to nějakou ne... S Mírou? Cože? Takže myslím, že je další. Ty vole, tady je další. Mamino. Mamino. Ty zase na YouTube. Ne. Prtele. Já jsem vám tu kost nenatočil. Já jsem debil. Tut, já jdu rychle, ale já valím. Kdyby spadla kamera, tak se omlouvám. Jsme na benzínce. Normálně víš, co já dostanu? Tyč na narozeniny, na natáčení, kterou můžeš hýbat, jak chceš, ale ta kamera se ti vůbec nepohne. S ní můžeš dívat, jak chceš, ale ta kamera se ti nepohne. A teď to budu muset stopnout, protože půjdeme k autům na kejbali a budou tady jezdit auta a musím to stopnout, takže zdar.